Příjemné dobré odpoledne, milé babičky, vážení dědáci. Vítám vás na tradiční besedě ze seniory. Dneska jsme to udělali trošku dřív oproti minulým létům, protože za týden je výročí školy a prý by to kolidovalo, takže jsme to udělali, bývalo to vždycky v prosinci. Teďka jsme to udělali koncem listopadu, ale je dneska shodou okolností první adventní neděle, takže si myslím, že to úplně je na místě. K programu, který tady máme, je to dneska víc, tak jsem si to musel trošku napsat. První vystoupí děti z mateřské školy pod vedením Aničky Heškovičové Suré. Tady, ta pěkná děvčica. A ještě jí pomáhá Lidka Machalová. Pak vystoupí folklorní soubory Hluboček a Žarůšek. Tyto soubory vede Míša Hrdinová a Katka Říhová. Poté bude následovat cymbálovka základní umělecké školy hluku, kterou vede pan František Říha. Pak z domu dětí a mládeže vystoupí mažoretky, ty vedou děvčice Vavřínkovi, paní Vavřínková starší a mladší. A na závěr vám zahraje Kosenka, tam si budete moct i zatancovat při dechovce. Takže to bylo dnešnímu programu. A ještě, abych nezapomněl jednu zásadní věc. Byly volby, já jsem tady už inventář, tady mě znáte, ale máme tady jednoho nováčka a to je David Hájek, místostarosta, nový. Tak já věřím, že se nám bude spolupracovat neméně dobře, tak jak s těmi předchozími místostarosty. Přeju vám příjemnou zábavu, pěkně se tu pobavte a ještě předám slovo panu kolegovi. To vám akorát poděkovat, že jste došli v tak velikém počtu. Já jsem tady nikdy nebyl, takže nevím. A doufám, že se na rok zejdeme ne-li ve stejném, tak ještě v hodnějším počtu. Děkuji vám. Je jedno? Jo. Jedna.